Dnes je den nepřečtených knih. Co to znamená? No, v podstatě v českém prostředí to znamená to, že Martinus, který to před lety vyhlašoval, už to nevyhlašuje a my si musíme na své nepřečtené knihy vzpomenout sami. Tak, dobrá, a proto vzniká tohleto video, abych se já mohla podělit s vámi o moje letošní resty. Dělala jsem to též loni, takže vám tady nechám odkaz, abyste se mohli podívat, jaké byly moje dlouhočtené knihy v minulých letech. A teď vám řeknu o 4/5 knížkách, které se mi tady válí letos a čtu je, ale velmi, velmi pozvolně. První z nich je Call It Dog od Marley Rode. Nevím přesně, jak se vyslovuje. Je to autorka, která pochází z Jihoafrické republiky. V 17 letech se přestěhovala do Británie a tam studuje na vysoké škole, respektive v těchto dnech dodělává doktorát. Měla ho dodělávat už na jaře, ale všichni víme, jak to dopadlo. No. Tuhletu knížku jsem začala číst z toho důvodu, že Marley na začátku března přijela do Prahy na rezidenční pobyt Prahy města literatury a já jsem začala číst tu knížku, abych prostě věděla, o čem píše, proč jsme jí to stipendium dali. Stalo se tedy to, že někdy kolem 10. odjela a už se nemohla vrátit. Takže já jsem tedy jaksi přestala mít tu motivaci tu knížku dočíst. Určitě ji dočíst chci, protože ten příběh je zajímavý. Je to v podstatě na hraně autofikce, v tom smyslu, že mladá novinářka, která se narodila v Jihoafrické republice a odjela během dospívání do Británie, tam vystudovala, tak se vrací do Jihoafrické republiky, kde je její otec a ten ji požádal o pomoc, protože je obviněn z vraždy. Domněle tedy falešně, ale právě je to na té hlavní hrdince té knížky, aby zjistila, co se tam vlastně stalo a co z toho, co jí ten otec říká, je vlastně pravda. Nečte se mi ta knížka úplně snadno, ale je to tím, že já osobně čtu o hodně pomaleji, tedy v angličtině, a zároveň obsahuje poměrně dost specifických výrazů pro Jižní Afriku, pro tu Jihoafrickou republiku. Takže je tam velký vliv právě holandštiny a afrikánštiny a i to se propisuje do té angličtiny a je to vlastně jako hrozně zajímavý zážitek z tohoto pohledu. Takže Marley odjela, přijede snad, nový pokus bude příští rok, asi v září, takže do té doby to určitě dočtu, mám na to rok. Ráda bych ji dotáhla ještě letos teda, jo? To zase nebudu to úplně přehánět, takže potom vám dám vědět, jak dopadla. No a v podstatě podobný případ, ale v tomhle jsem tu knížku ještě ani nezačala číst. Tak je Voda mrtvá a živá, protože Sophie McIntosh je druhá autorka, která měla přijet taky na úplně stejný pobyt rezidenční teďka právě v září, během týdne tady měla být. Ale stalo se to, že ona je tady taky Britka, ale stalo se to, že jí letos vychází nová knížka. Jenomže ta nová knížka měla vyjít na jaře a ona tedy měla v září přijet do Prahy. Jenomže právě kvůli koronavirové situaci se posunulo vydání tedy té nové knihy a to z někdy z března na konec srpna. A ona tedy teď potřebuje být v Británii, aby si tam mohla propagovat svoji novou knihu, která opravdu vyšla teď před pár dny v tom britském vydání. Takže Sophie McIntosh taky bude mít náhradní termín příští rok a je to tady knížka, do které se, jakmile ho budu vědět, pustím, abych to do té doby stihla. Tenhle konkrétní výtisk mi věnovalo přímo její české vydavatelství Mladá fronta. Takže za to děkuji a jo, taky vám potom dám vědět a tak. Těch knížek od pražských rezidentů tady mám několik, když on je to vlastně i Melmot. Melmot vznikal v Praze, sakra Sara Perry toho tady tvořila. Pražský syndrom od Juana Bertáci, prostě taky, to všechno vzniklo díky programu Praha město literatury. Takže jo, to je tedy hlavně Marley, o které jsem chtěla mluvit. Další knížku vám fyzicky neukážu, nechám vám tady obrázek a to z toho důvodu, že tedy ji čtu v Kindlu. Jedná se o jednu z prvních knih esejů Jeremyho Clarksona, což jsou vlastně kratší články, opravdu nedělní sloupky, které on psal do novin, Sunday Times, nevím, něco takového. A tyto články vždycky po zhruba roce a půl vyjdou v jedné knize. A u nás vyšly knížky typu Necháte mě domluvit a tak dále, což je právě některý z pozdějších dílů této série.
Ono totiž jaksi nemá smysl u nás vydávat ty starší knížky. Je to asi logický. Ty eseje, které tam mám rozečtené já takhle dlouho, psal už někdy v letech 2003, 4, 5, něco takového. A pokud nesledujete politickou situaci v Británii, nebo jste ji nesledovali v té době, tak vlastně spousta těch věcí, které právě naráží na tu politickou situaci, tak vám prostě nebudou dávat smysl. Jeremy Clarkson je takový ten hubatý moderátor z Top Gearu, který přes svoji hubatost utrpěl mnoho životních kopanců a v podstatě tady v některých těch článcích, v těch příspěvcích se ta jeho drzost velmi projevuje. Některá ta díla jsou opravdu velmi jako satirická. Musíte mít takový podobný smysl pro humor, jako má ten Jeremy. Což prostě je něco, co věřím, že ne úplně každému sedne. Mně se ty jeho eseje, některé se mi líbí hodně, některé jsou vyloženě průměrné. A ten problém, proč to čtu takhle dlouho, je jednak prostě to, že ta kvalita je velmi proměnlivá, potom to, že je to prostě anglicky a mám do toho spoustu jako jiného čtení. Ale prostě to, že si jednou za čas můžu vzít jeden anglický text a ten si přečíst během 5, maximálně 10 minut, když se s tím hodně loudám nebo si vyhledávám některé ty pro Jeremyho specifické výrazy, obrazné a přirovnání tak, tak si to prostě takhle dávkuju. Já tu knížku opět dočtu, už jsem asi ve 3/4, 80%, takže ji relativně dočtu i brzy, ale zase je to věc, kterou jsem začala číst už někdy na začátku letošního roku a takhle postupně si ji prokousávám. Inu. A teďka tedy knížka, kterou jsem začala číst na začátku července, ale věřím, že její dočtení mi bude trvat ještě opravdu velmi dlouho. Myslela jsem si, že to stihnu do konce srpna, ale ne, protože je dneska posledního srpna. A ano, jsem stále na začátku Převrství pomerančovníku. Jo, knížka má zhruba 850 stránek. Samantha psát umí, o tom jako vůbec se nemusíme bavit. Tohle je prostě robustní fantasy svět s mnoha stranami, mnoha přáními, tužbami, pnutími, intrikami a prostě je to hrozně spletitý. A mně se ta knížka nečte až tak dobře, prostě protože těch činností, jevů je tam příliš. Líbí se mi ten svět, baví mě ho objevovat, ale jde to poměrně dost pomalu. Takže i tady v téhleté zhruba pětině toho příběhu už je tam naznačeno, o co tam půjde. Už je poměrně patrné, jak ten svět funguje, alespoň tedy pro ty zúčastněné strany. Vůbec netuším, kam to povede, což je celkem jasný, když jsem takhle na začátku. Ale je to prostě, je to cihla, no. Co si budem. Tohleto je moje knížka na letošní rok. Stejně jako Samantha ji určitě hrozně moc let psala, tak já ji budu hrozně moc měsíců číst. By to bylo aspoň trochu fér. No a to je asi pro dnešní den nepřečtených knih všechno. Touhletou dobou, kdy se video zveřejňuje, tak já sedím v autě a pravděpodobně jedu na Slovensko, jak jsem vám vyprávěla v minulém audioknižním videu. To si taky tady můžete někde najít a pustit. A tam tedy rozhodně si sebou tuhletu knížičku nepotáhnu. Takže tak, no. Dejte mi do komentáře vědět, jestli vy nějakým způsobem se snažíte udržovat den nepřečtených knih, jestli dočítáte knížky, které máte takhle dlouho rozečtené a případně třeba jak vám nejdéle trvalo dočíst nějakou knihu. Tím se s vámi loučím a budu se těšit zase příště. Ahoj!